Takže dobrý den, dámy a pánové, slečny, já nevím, kdo tam ještě s váma je. Já vás zdravím u takové, řekněme, první části ze hry GTA 5 na PC. Já to asi nebudu brát jako nějaký let's play, jako nějaký příběh, gameplay, takovýhle čovinky. Policajti ví smrti, nekecejte mi do toho. Albo spíš dát takový náhodný video, když zrovna si mě bude chtět tady dělat. O, krásná kýčka. Diva, to je nějaká přestřelka. Jestli mi zrovna bude chtět... Chlapi, můžu vám pomoct? Ty smrti mi to nenechal dokončit. Prostě když se bude chtět tady něco dělat, nějak si tady jezdit, střílet do lidí, střílet do policajtů, jako třeba teď vám to zrovna možná předvedu. Kurva. Třeba takhle. Pěkný. Tak prostě to natočím a buď to bude prdel, nebo to bude propadá, nebo mě vykastrujete, nebo tak něco. Takže tohle berte jako takovou první část. Já už mám hned jako začátku první tři hvězdičky, to krásně začíná, kurva drát, takže si nastoupím do své getokáry, krásně vytuněné. No a jestli máte nějaké keci, že hraju za Franklina, když mám otevřené další dvě úplně boží postavy. Do pizdy, vole, policajti hned tady, čuráci. To jsou ty tři hvězdičky, co jsem říkal minule. No, jasně, jak se z toho udělejte, že mě vidíte, ty vole, to je rasismus. No vole, hned tady za zatáčkou, že jo, čuráci. No a po nich nechci začít střílet, protože ze čtyřech hvězdiček jsem se ještě jiný nevymotal. To čubíte, co? Pitomci, vole. Tak. To jsem řidič. Pardon, pane. Uplatím. No, už jste mě sekli kolo, vole. Jste spokojení, vy hajzli. Musím se štípnout na auto, vidíte, k čemu mě nutíte. Aha, tak asi se nedostal ani z těch třech hvězdiček. To je velmi potupné, to je velmi potupné. Ty vám vlastně blokli obě dvě kola, jako to si děláte kozí země. Tohle je neetické. Tak. To byl triček, co? Co jste čekali? Ty vole, to se nedá absolutně ovládat, jako asi budu fakt muset čornout nějaký lepší auto, protože tohle je fakt jako... No. Jasně, jasně, jasně. Třeba ty, počkej, já si tady... Paní vzadu, nebojte se, já vás dovezu tam, kam potřebujete. Proč zdrháte? Proč zdrháš, ty krávo? Já jsem rozený taxíkář. Tak už ten asi. Jsem ztratil cedulku, už nejsem rozený taxíkář, tak jim se sere. Co jsem chtěl říct, než ti policajti tak hrubě a nevybíravě přerušili. Dobrý den, jsem vás neviděl, promiňte. Helma vás zachránila, to bude v pohodě. Jo, že budu hrát za Franklina, protože nejsem rasista, mám rád černé, mám rád židy, mám rád úplně každého. Tohle to prostě důkazem. Já se tady tak nenápadně za váma prosmíknu. Stealthy, stealthy badass. Ha, oni mě neviděli, to jsou kokoti, ty vole. No, američtí policajti, co byste chtěli, jenom žrat koblížky, to je jediné, co jim jde. Tady si ho zpáme. Pšt, pšt, pšt. Pšt, pšt. Hahaha, už mě nehoní. Jo, jo, vlastně. Můžu tady vozit lidi, ale to já mrdám. Takže ještě s tím Franklinem nejsem rasista, můžeme hrát za Franklina prostě, když můžeme hrát za Michaela i za Trevora, to jsou oba úplně superoví gaylordi, ale zkrátka Franklin je Franklin, je to první postava, mám ho. Ne, nemám ho rád, nejsem gay, držu ho. No a my se podíváme, kam se to podíváme, já tady nemám žádné mise, to mě docela jebe přes ouška. A vlastně jsem říkal, že to nebude jako gameplay, už tady mrdám s mísem, ale tak ty vedlejší, pokud budu mít někdy, tak určitě tam jebnem. Nemůžu okrát skrát spadat z padáku jako z nějaký zámožný podnikatel, ale to já nechci. To já opravdu nemám v lásce příliš padání z padáku. Co by se mohli udělat? Golf ne, to je nutné. Mohli bychom se ještě převléct, jako sice Franklin má teďka docela dobrý gír. Taxi job, ale tak jo. Tak někoho svezem, já jsem to ještě nedělal, tak uvidíme, jak to půjde. Drž pízdu. Já to vidím, ty kokot, vole, myslíš si, že to dělám poprvé? Aha, mám skoro zelenou. A, jsi taky černý, tak to si budem rozumět. Dár.
Oh, promiň, promiň, promiň. Já je budu fakovat, když toto, jo? Můžu? Můžu takhle fakovat? Haló, já můžu. Tak super. Tak, máme ho, kam ho, kam chceš zavíst? Chceš, to si dělá... Piča. To si ze mě děláš mužské přirození, ne ty? To si děláte prdel, to si děláte prdel. A ještě taková pomalá sračka, ty vole. Kdybych taxíka, jako taxikářoval s nějakým Ferrari, tak se nebudu bránit. To tam jsme za dvě minutky, za mžík sekundy, ale tady s tohle kraxnou. Mám zelenou, uni ty bukvo. Oranžová, to se ještě může. Jsem to přejel samozřejmě, no, vole, vidíte, čím mě nutíte. Kvůli vám budu muset zpomalit. Hej, hej, co tady děláte? Tady to je přesně pro auta, vole. Co tady děláte na chodníku? Tam nemáte co dělat. Nevidíte, že jde auto? Ještě taxikář, tomu musíte všichni uhýbat. To je něco jako sanitka nebo asiči, ten se musí uhýbat. Mám zelenou. Co je stopka, to pro mě neplatí. Ty vole, ještě to vůbec nezatáčí, no ty vole. To budu muset koupit lepší auta, jinak tady nebudu pro ně makat. To je trošku stříhnem. Já mám přednost všude, to mi řekla cigánka Jolanda, ta tomu rozumí. Jste takhle pro... Mezi váma nenápadně prosmíknu, děkuji vám, hoši. Tak. Ty vole. Černá tlamo, kam to až chceš jet? Nakonec světa, ne? Počkej, abych si mohl přepnout do first personu, protože prostě můžu. Ježiš, takhle rozjebaný sklo. Tohle na tebe. Počkej, trošku silnější kalibr. Ne, tak tohle asi ne. Tak. Ale no tak, když jsem zase tak nic nestalo, já jsem taxíkař a pospíchám, já musím jet. Hej! Co si děláš prdžel? Kde je ten hajzl, kdo jsem měl svý? Za mě normálně vystoupil a nechal mě tady samotnýho. Tak to je ty čuráku. Takhle to nefunguje v tomhle biznise, kde seš? Já jsem tam chtěl být jenom co nejdřív, já nemůžu za to, že prostě to mě dostal, to úplně, Já se tady můžu úplně přetrhnout, úplně tady makám. Od nevidím do nevidím, co tam dovíš co nejdřív, aby mě dal prachy, aby byl spokojený a on mě ještě zdrhne. To jsou lidi, ty vole, až... Já si budu muset vyměnit auto, ať po mně tady ti žebráci nic nechcou, protože... To je určitě jeden koko vedle kokota. To jsou sami getokáry, to jako, těch už mám docela dost. No, aby ses neposral. Zelená, to můžeme jet. To by jsem taky mohl narazit, to by se mi určitě nestalo. Ty magore, co tady děláš? Co tady děláš, jsem se tě ptal. Ženská, ženská. Nemáš za volantem co dělat. Proč policajti a prokazují městu službu, ty vole? Víte, kolik by přejela lidi? Víš, to byla blondýnka, tam je to víc než jasný. Pardon, pane, jenom nožičku si vám přijal, to bude v cajku. Ah! On tam pořád je! To si ze mě děláte snad kozí, ty vole. Jak to, že tam není ta cesta už, opět, ale... No tak si se fail, ale nevadí. Pane, já vás tady budu muset nechat uprostřed dálnice, protože tohle je krajně neetické, to jste... Ale ono to nejde, no tak dobře, ne? Polikte mi prdel, abyste se neposrali, ještě všichni jedete špatný, ty vole. Já tady jedu jediný dobře, aby všichni proti směru vás to učil. A ještě poměřujete nějaká sprostá slovíčka německá, to se mi nelíbí, ty kokot. Kokot pojebaný. Pane, jste v pohodě? On tam asi se tím volantem usnul, nebo já nevím, co se stalo. Asi nedokáže vysvětlit. Tak, ale zkusíme ho tam konečně dovíst, teďka bez pičovínek, tyhle tu máme nějaký mega výfuk. Oni, jede taxikář. Fero taxikář. Tak, můj extra triček. Tyhle, to čím víte, co jsem za řidiče, co? Já umím řídit jako nikdo. Uhni! Ty zmrde jeden. Ty jsi neviděl, jsem měl skoro zelenou. Ty jsi to... Počkej, já s tebou mluvím. Ty jsi to neviděl. Enjoy. Aláhu akbar. Pane, vy máte zažitkovou jízdu a i s ohňostrojem zdarma. A už to skoro nejede. To mrzuté.
teda nevím, jak teďka zvednu policajtům. To je zajímavé. Pane v klidu, to bude dobrý. Tohle je Amerika, to se tady děje každý den. Aspoň budete mě něco vykládat své staré. Ua. Jestli nějakou máte, jestli si jenom doma nehoníte, tak trošku. Třeba ne, ale... Holy shit! Nigga, to je nejlepší scénka prostě z GTAčka. Jak ten Lemar nebo Lamar, nebo jak se ten gay jmenuje. Tam byl s tím, tyho to ale vůbec nejde. Byl s Franklinem před jeho barákem, co se tam na něho mlel. Že by si měl změnit účest, protože jinak nesežene žádný bičís na jeho dick. A pak na konci, nigga. To existuje dokonce 10-hodinová verze, to je naprosto luxusní. Hej, vrtulníček, to by mělo až za 3 hvězdičky, takže co vám tady mrdíká? Já znám své práva na vrtulník, teďka právo ještě nemáte. A mě tady uvidíte, co? No jasně. Tak pane, já myslím, že jsme v hajzlu. Protože ti policajti jsou úplně vymaštění, prostě nevidí, že mě tam věli, jsem měl skoro zelenou. A už držte hubu, přestaňte nadávat, já to nemám rád. No vidíte, tak se to hned vyřešilo. Tak. To bude pro všechny lepší, tohle si myslím. A nejdo tady zastavte, nebo vás všichni zabiju. Tak, stůj. Netrub na mě. Hezký si výstup, vole, s brýlama, no, díky. Hahaha, pitomiček, já se vrátím možná. Nechte mě být, já jsem nic neudělal. Zase tady všichni jedou špatně, no to je hrozný tady, ty vole. To se fakt nehodí v tomhle městě, to je debil vedle debila prostě. Všichni tady jezdí proti směru, všichni jezdí skoro na červenou. Jenom já jsem tady poctivý slušný občan a takhle se mnou vyjebává, pořád po mně jdou prostě policajti. Ale... Už jsi mě děláš prdze, ty sucko. Abych se chtěl dostat na uličku a popovídat se tam s pěknýma holkama, s lidma, s courama, děvkama, s židama, klidně to je jedno, ale prostě s někým, ne ty policajti zasraní pořád. To mě trošku leze na mozeček, vidíš. Už ho mám půlku snízenou, tak... Au. To je pohoda. Já už jsem se naučil řídit. Podívejte se, jak krásně umím řídit. Vidíte to? Tohle bylo naprosto v plánu, to vůbec mě nemůžete za to vinit. Jsem to měl takhle vypočítaný, takže nic proti tomu, ani slovo. Zařbujáne. Ta da da da. Ale už bychom se konečně mohli věnovat naší misi a to je koupit si krásné oblečení. Ale to potřebujeme opět nové auto, takže tohle vám ty nechám, děkuji pěkně, možná někdy to prodám na charitu nebo něco a vezmu si tohle, protože tohle je takový trošku štajlovější přece jenom. Ale ty vole, Alan, to se ještě dneska do aut dává, ty vole, si myslím, že ne už. Uhni! Ty magore. Magor jeden, co jsi mě tam věl, já jsem to viděl, mě neujedeš, ty zmrde. Jo, ty mě nevidíš, že tady řídím, co? No, tohle by ti mohlo stačit. Nazdar. Vole, tohle auto taky si divoký. Kroť to, baby, kroť to. A tam. Vole, já si radši vypnu to skurvené rádio, protože známe YouTube. Ten velice rád banuje za tyhle autorská porušení. Stavíme si tam. O, pane, chtěl jsem vás přejet, promiňte, možná příště. Tak, a všichni budeme tady dokola fakovat, protože já jdu tady skoro na zelenou a oni to nehodlají prostě pořád pochopit. Mám přednost, děkuji vám. To je jak je ten vtip od těch policajtů, těch stojí prostě policajti na přechodu, teď je tam, a na přechodu, už mě z toho začíná hrabat. Na semaforu samozřejmě, teď tam blikne červená, tak oni teda stojí, jo, že jo. Řeknou si, že počkej na další barvu, jaká bude, tak blikne oranžová, si řeknu, tak počkáme ještě, třeba tam ještě nějaká je, blikne zelená, si řeknu, že ještě počkají, že tam ještě určitě nějaká musí být, tak blikne samozřejmě červená, si řeknu, že tu už viděli a projedou. Haha, krásné kudže. Kde to je, ty vole? Pane, ne, paní, halo, kde je tady obchod s oblečením?
Co zdraš ty kráva, jsi tě hezky zeptal slušně. Co? Kde je obchod s oblečením? Kde je tady ten skurvený obchod se skurveným hnusným oblečením z Číny? Paní, jste v pohodě? Jalo. Jo, ono je to tady, promiňte paní, teda $12 se sice bude hodit, ale... Držubu. Tyjo, to je to jakési Nobel. Teď to je jak hadrý z Tuzexu, ale co to tady máme? Já mám good taste, to si kus mého velkého maceráta. Jo ty vole, to je Franklin, ten má velkého maceráta, určitě schovává. Já jsem rasista, to je přesně. Nebych se stydět. Oh, ale tohle je ovšem velmi štajlové a já toto jsem dokonce měl někdy, to si nepamatuju. Dáme mu tohle. Dneska nebudu oblíkat do žádných růžových trenírek a takový sračky, prostě krásně a slušně fešně obléknu. Co tady máme? Náušničky. Samozřejmě, že chci náušničky, děkuji, uctivě. Ta krev na tím to už bylo? Co? Co ty stará rašple? Tam se tě tady na tu krev, to už tam bylo na tím, že? Já za to platím takový skurveně těžký peníze a je na tím krev. Kdybych měl zbraň, tak tě přetáhnu. Pro tentokrát to nechám jít, ale nechtěj mě, abych se vracel. Trž už hubu, moje velikost tady nikde není. Já myslím, že takhle to je docela pěkně, takový společenský oblek, týkatě se k tomu naprosto hodí. Takže si myslím, že můžeme teďka jít. No, ty vole, fešák. Kam jdeme teď? By se mohl někde po dálnici si zablbnout. Kurva, tahle má plně docela sere. Koleje, mohli bychom zkusit zastavit vláček. No jasně, že jo, tak si dáme tady koleje a jeden prostě. Já vím, že ty koleje jako vedou koncu toho celého toho skurveného okruhu. Já už prostě ani nemůžu mluvit, to je úplně, co to můžu, ale oni. To může ten autobus, hajzle. Ale já se prostě chci hezky projet, načerpat čerstvý vzduch, to tady pán, pardon pane, já jsem vás skoro viděl, ale už jsem musel zabrzdit. Takže, o. Ty vole. Pane? Pane, víte, co se teďka stane? Pane, jak jste to přežil, ty vole, jak jste to udělal, jak jste cheater, ne? Ty vole, tam sedí jak přilepený, ještě na mě ukazuje jakési zprosté gesta. A nemám rád, když na mě někdo ukazuje zprostá gesta. Takže teďka udělám tohle. A zaplatím vám hotovosti. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl zmáčknout Gčko, ale naštěstí jsem to neudělal, protože bych jako udělal Allahu Akbar, tak trošku to nemám rád. Jako černí by neměli dělat Allahu Akbar. Ale jako každopádně to bylo. Co se může stát? Maximálně po mně za spodou policajt. Kurva. Já vím, že jsem odbočil špatně, Já to prostě vím, no ale co už. Ještě, že znám ty zkratky, tyhle. Ještě, že znám, pohoda, jsem v pohodě. Jsem naprosto v pohodě. Jo, zkratky, ty vole, zkratky for the win. Hahaha, pitomci, nevíte, kde jsem. Už si to mohlo víc zkrátit teoreticky, že? Dobrý den, nevšimnete si... Hopiče! Tohle byl strom, že? Tak jo. To, co vypadá jako strom, většinou je strom. To je poučení z této mise. Pohoda, jsem v pohodě, žiju ještě. Zkratky jsou nejlepší. A přesně do schodku. Tam ještě policaj, to se na to ještě nevysrali. Ne, tady jsou ty krásné auta, tady si určitě vyberu. Tiadadí, tiadadá, uí. To jich tady tam moc není. Ale hlavně nejsou tak hezké, jak jsem očekával. A ten je ten není špatný, ten si asi vezmu. S vaším dovolením i bez vašeho dovolení. No, vypáčí to jasně, hezky, pěkně. Ty vole, alarm. No tak dobře, tady to stejně nikdo neuslyší. Tvoj křík nikdo neuslyší. Tohle je ale pěkný auto, to se musí nechat.
A do prdele. Hned jsem si ho poškrabal, to ne. Ach jo. No, nevadí, to se přemaže nějakou fixkou, to jako půjde dolů, to je v pohodě. Chlapci, bacha, jedu. Tak, a teď už nebudem měl sračky, pojedem přímo za nosem. Ale tak toto si... Co to bylo? Co to bylo? Ty jsi mě poškrabal moje skoro nový auto, který jsem si tak pracně musel vydělat. Ty tohle auto zočiště někdy ukradl, ty hajzle, někde zočmajznul. Ty s ním děláš velkého pána, co? Zastav, když s tebou mluvím. Zmrde. Jo, to jsou ti bílí, to je otřesný. Vy mě říká, že to je rychlejší než tahle kára, ty vole. Vole, tak jako... Nenutně, abych ti prostřelil kolo, to bys nemusel přežít. Tohle je ještě pro tebe bezpečný. A to asi budu muset udělat, ale... Kámo, jako vůbec mě to netěší, ale... Budu to muset udělat. Pro dobro lidstva, že jo. Prostřelil jsem mu, jo. Tak zmrde, co teď řekneš taťkovi, co? Jenom mě budeš troubit? To si myslíš, že je legální v této zemi, co? Počkej, si přebiju. Ne, to jsem nechtěl, pardon, pane, druhý pokus. Tak, trošku ti to vylepším. Já jsem řekl, že jsem úplný zmrt. Tak, já už musím s Bohem, ahoj. Určitě si na mě vzpomeneš dobré. Proč jsi policajti, ty vole, co jsem udělal? On si začal. Ty vole, ty lidi, to jsou pro takový zmrdí. Stejně jako tenhle kamionák, co určitě nemá řidičák. A tady mě policajti nemůžou v životě najít. Sivatě mě tady nenajdou, protože já jsem skvělý řidič. Jsem ten nejlepší řidič v celé Americe. No, a jenom, že takový lidi jako je tenhle creeper mi to prostě musí vždycky pokazit. A to mě zrovna policajt. Takže zbohem, já si tady opět vezmu nějakou zkratku, abych se jim vyhnul. Ojoj. Ne, v pohodě, krásně jsem to vybral, krásně. Jsme v nějakém dolu, nebo co? Ty vole, policajti, jste se tady vzali, ještě mě snad uvidíte, ne? Jeď. A do piče, jo, dobrý, už mě jdu. A vyhoňte si pérka. Já na vás mrlíkám. Tohle vyskočíš, no jasně. Jeď. No, přesně na kola. Tak to má být. Jdem. Opět jedem dál. A do prdele, tady zábrana. Dobrý, už tady zábrana. Moje světla nefungují. Jak tohle vysvětlit pánům policajtům? Oni zastaví a budou chtět vidět moje doklady a řidičák a všechno tohle. To je špatný, to bude hodně špatný, no. Ale tak nějaký uplateček v podobě 9mm náboje se snad jako ujme, takže bych se nebál. Aha, pane, nazdar. Jo, to je mi o ti lidi jenom trouby, to je hrozný. Člověk do ní narazí, oni tut. A fall, bitch. Ale se klo se ti kolo, co s tím děláš? Hele, co to tady máme? Stop? To mluvíš na mě? Ty šlápo, to ty mě říkáš stop? Ty si myslíš, že mi můžeš rozkazovat? Co? Lidi, já nesnáším. Žergumi. Budeš ještě někomu říkat stop? Budeš ještě takhle někoho volat, co? Krávo jedna. Ježišmarja, ono tam něco má. Má nic, to by mohlo stačit. Myslím, že dostala za výučinu a bude si to pamatovat. Já jsem fajný řidič, já umím řídit všechny stroje v této hře. Dokonce i z první osoby. A může z první osoby také fakovat. Ty vole, ten otisk prstu, to je drsný, ta. Kurva. Neumíte řídit. O ty vole. Neumíte řídit.
Oh shit, oh shit, oh shit. Uhni. Trošku se to smíká. A tady jsou ty koleje, takže teďka budem stopovat vlak, třeba mě zastaví. Dobrý den, mě si nevšímejte, já si to jenom takhle projedu. Ano, přesně tak jsem to měl naplánováno. Tak. Teď už jenom najít vláček. Doufám, že nepojede proti mě, to jako by mě docela zamrzelo. Tyhle, to je snad širší než ten vlak. Tohle je nejlepší ghetto car, zkrátka, dobře. To je prostě klasika tohle auto, to musíte uznat. Miluju tyhle auta. Tohle auto je jako byste byli běloch s černovským pérem. Měli byste vyhody bělocha a zároveň byste mohli mrdat jako král. To je nejlepší, co můžete udělat. Tak. Tady jsme na nějakém pojebaném nádraží, ovšem to je nákladní, tady mi asi vláček nezastaví. Protože to uděláme jinak trošku. Asi tady tak zastaví. A já bych ho mohl zastavit nějak jinak. Kladívkem asi ne, to asi ne. Ale tohle. A mohl si ještě ten raketomet. Ojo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 j
Ale než přijede ten zmrt. Ty vole, to pípak vodí náskví, ty krávo. Ty krávo, to bude výbuch. To bude jak třetí Hiroshima. No vlastně nebyla druhá, to bylo Nagasaki, že ano. A už jde. Tak pojď ty zmrde, tak pojď. Že si proto to pro jistotu připravím, kdyby to náhodou nepomohlo. Půjdu si do bezpečné vzdálenosti, na mě si nedívej, já teď jen takhle čekám na vlak. 3, 2, 1. Allahu Akbar! Ty píčo! To si děláte prdel, ty. Ne, moje autíčko! Zmrďák, to se ti nic nestalo. Hej, ty vole, to je jaký cheater vlak. Každopádně to byl krásný, jenom stojí ty krátery tady, ty vole. Ach jo. Co kdybych to nějak uhasil? Ne! Ty magore! To je vůl. Tebe ve školce neučili, že se neleze k hořícím autům, ty magore? Tam jsi vlastně černý, ty za školky nechodil. A tady máme nějakou takovou trošku asi lacinější káru, nicméně na útěk to bude stačit. No bože, jak jsem si půjčil auto, ty vole, to vrátím, já jsem černý, já platím a vracím všechno. Mně to vůbec nejede, co to kurva je. Ne, páni policajti, brzděte, trošku si to rozmyslete, já jenom tady takhle pojedu, pak si můžete klidně honit terka. No tak ty vole, stejně to tady tíhle zmrdí poserou. Už je to jedno, teď už je to jedno. Ti policajti, s nima není žádná zábava, absolutně. Oni prostě nemají pochopení pro srandu. Když dáte 24 pod vlak a pak na něho vystřelíte RPGčko a nic mu to neudělá, to je prostě sranda, to je bezpečná zábava. Ale oni to prostě berou, že to se nesmí a budou vás za to jebat do byškem do prdelí celé. Ojoj, ojoj, tohle nebyl nejlepší. Policajti, vy zmrdí, jak jste to zjistili, že jsem tady odbočil, co? Že jsem tady takhle spadnul, co? No, už mě nehoníte, to je vaše jediný plus, jinak by vás musel asi trošku polechtat. Co se mi seklo kolo, když jsem nespadl zase z takové výšky, ne? Jo, další auto na odpis, já na to dneska asi seru. A jak se teďka odsud dostanu, ty vole. No, teď jde rať. A zkusím to tady vyjet a pak s tím o tom tady něco... Já ho tady ekologicky zlikviduju asi, protože... To nějak nemá cenu s ním udělat nic jiný. Oj. Dobrý, žiju. Kde ho ekologicky zlikvidujem? Tady jsou skleníky, tady ne. Tělo někde. Jo, tam jsou ty baráčky, tam to bych. Je plantážníci, nazdar. Nazdar, jak to jde? Oh my friend, já jsem tvůj friend, já vím, že jsem tvůj friend, já jsem takovej friend úplně každýho. Já myslím, že vás tady zaměstnavatel málo platí, ne? Takže bych vás jako... Já vám trošku přidám, co? Tady máte hotovost. Nemusíte děkovat, a sklenanou. Ty vole. Ojoj.
až si budete hledat brigádu, dávejte si bacha, kdo je zaměstnavatel. Možná vám udělá si jednu zmrdovinu, jako teď já. Ani po mně nejdou policajti, parádě. Asi tam nikdo z nich neměl mobil a mě neprášil.